prozkoumat každou díru. Co tam je? Počkej, mám to? No rozmazávat to masově nebudu, nejsem Magor. Už stačí. Nejsou všechny stejné, ještě dál je vždyna. Byl jsem v tolika stokách, že přehled mám neobvyklý. Nevadí mi sulfan, plyn všudy výhodný. Dýchám šedou páru, kvůli vodou odpadní. Teče voda s tokou špinavou. Otevírám bránu pánovi. Mor vyvodí, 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 mor vyvodí. To to nějak smíchalo. Ty kořínky, tak to je takový jako nervový systém. No, našli nervový. Jsme slis. Konečně jsme našli slis. Slizové krápníky s nervovým systémem. Kdo se napije? Na vanilkový slis. To je fakt hustý. Ale já to musím. Kořeny, co jsou vevnitř, jestli je to požírá, nebo jestli je to chrání. Já myslím, že jim to dává vláku. Co to dá? Tady je vidět, jako, že skutečně bakterie ovládají kanalizaci postupně. Pro přírodovědce by to tady byl ráj. Ty postupně bakterie mutujou a začínají ovládat zdejší prostor. Situaci budeme nadále sledovat. Případně hledá další obsazená místa v lize. Nebudeme je likvidovat, budeme pouze kontrolovat jejich vývoj. Nebudeme ani jíst. A jinak zpracovat. Ani jinak využívat dalším potravinářským účtem. Možná teda. Ani z nich vydávět pivo. To jsem právě chtěl.
Co to je? Podles by se to nedalo, to by... To tu nebylo za našich mladých let. To se přeskočí, smrtící gilotina. Ty kráso. Jo, tohle je dobrý. Spíš kdyby tady nasvítil nahoře, ty jo. Aby tady hodně nevíklo. Kde jsme? Je to OK 14? Hm. Jo. Tak jsme... U výtoku z dešťového odlehčovače číslo 14 z jedné té větve roudenského nebo poleveckého, jak to jak kdo chce. Tady roudenský. Tady roudenský. Jedna D. Tady si můžeme prohlédnout, jak pracuje zpětná záklopka. Když vytéká větší množství vody z kanalizace ven do řeky, vytlačí záklopku a proteče. Naopak při povodni je záklopka s tlakem z řeky přitlačena k této skruži a voda se nedostane zpět do kanalizace, kde by mohla stropit neplechu. Například voda z řeky zkrátka v kanalizaci nemá co dělat, zbytečně by vodu ředila.